Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dnešního dílu Programatické minutky. Je mi potěšením vám představit mého dnešního hosta, kterým je marketingový ředitel společnosti Fortuna Jan Dobiáš. Honzov, dobrý den. Dobrý den, Petře, dobrý den. Moje první otázka na vás jako na profesionála v oboru marketingové komunikace. Jaké věci se změnily a jaké třeba zůstávají za ty dvě dekády? Co jste v oboru? Já si musím říct, že asi ten první bod, který je nejz s takovým největším zlomem je to, že když já jsem začínal dělat marketing před těma 25 rokama dneska, tak to bylo v situaci, kdy stačilo vám mít jako perfektně naplánovanou mediální kampaň, ideálně v televizi. V podstatě začínali jsme třeba se čtyřtisícovými kampaněmi, co se týče GRP za měsíc. Dneska je ta situace úplně jiná. Dneska v podstatě můžete naplánovat mediálně, co chcete ale pokud s vámi ten zákazník s tím nesouhlasí, tak z toho monologu, který vedla ta značka, ať už přes média, televizi, rádio, tisk, cokoliv, tak dneska v rámci těch sociálních sítí si to lidé mezi sebou řeknou a ta změna mezi tím monologem a tím současným dialogem je asi to největší, co cítím, že se za těch posledních 20 let stalo. Fortuna je velké jméno. Jak se její pozice na trhu drží a jak se bude vyvíjet do budoucna? Tak Fortuna je dneska jednou ze dvou nejsilnějších značek v tom segmentu, který asi lidé budou znát, a to, to je řekněme ten segment těch sáskových kanceláří, ale do budoucna ta situace se bude určitě zásadně měnit, protože cílem Fortuny je rozšířit se do toho segmentu zábavy. Viděli jsme v posledním roce, kdy jsme přišli s online kasínem, je to je úplně jiný segment, který přitahuje úplně jiné zákazníky. A cílem naším je se odpoutat vlastně od těch lokálních rivalů, které tu máme a posunout se do Evropy, stát se vlastně evropským lídrem v segmentu zábavy. Pojďme se teď více zaměřit na vlastně z všeho, což je zákazník. Jak vlastně vypadá cesta zákazníka ve společnosti Fortuna a jak je o zákazníka postaráno? Musím říct, že cesta zákazníka je velmi složitá, protože tím, že ten biznis, kterým se pohybujeme, je hodně svázán zákony a předpisy, tak v podstatě pro toho zákazníka je hodně těžké se stát vlastně, to člověka, který by se chtěl stát naším zákazníkem, je to ze začátku hodně složité, administrativně zejména, ale my se naopak snažíme mu to potom v momentě, kdy se tím zákazníkem stane, vylepšit tím, že získává spoustu výhod, to znamená prakticky žije s námi v takovém, řekněme, režimu bonusů neustále, má šanci se účastnit nějakých soutěží, vyhrávat nějaké ceny, takže to je pro ně samozřejmě příjemné a logicky to nejpříjemnější je, že se vlastně jakékoliv sledování sportovních aktivit anebo případně her, které s námi může hrát, stává pro něj přínosem, protože hra je nejenom proto, že ho to baví, ale protože mu to přináší i ten adrenalin z toho, že vlastně v tom má vloženo daleko víc těch svých emocí, má vsazeno, případně hraje o něco, co by, co by vyhrát chtěla, takže to je pro ně každopádně zajímavý zážitek. Které současné nástroje v marketingu vám jako firmě pomáhají nejvíce růst? No já musím říct, že vás to možná trošku překvapí, Petře, ale, ale asi tím nejdůležitějším pro nás je velmi vyvážený mix veškerých nástrojů, protože my se v podstatě na tom trhu pohybujeme trochu jako e-shop, většina toho biznesu pochází z onlineu. Nicméně asi největší přínos, když se podíváme třeba do Google Analytics, jak to vlastně dneska funguje, tak přichází z těch horkých médií, to znamená televize, rádio, lidé hodně chodí z direktu, z organiku, značku znají, v podstatě ta značka dneska má 100% promptovanou znalost, takže není to pro ně problém, ale na druhou stranu i přesto, že máme poměrně značné rozpočty, které tečou do těch digitálních médií, Jakože se snažíme o tu vyváženost, prostě protože pro dnešního zákazníka to, že je Fortuna součástí jeho života, je běžné přes jakákoliv média, které, která konzumuje. A v neposlední řadě, v těch posledních, řekněme, třech, čtyřech letech, je to silný akcent na, na sociální média, ať už jsou to Facebook, YouTube, cokoliv tohoto typu. Vidíte do snaště nějaké další nástroje, které nevyužíváte a třeba plánujete dát do vašeho mixu? Já si myslím, že tou naší současnou největší snahou je v podstatě optimalizovat ten mix nástrojů, které máme teď, ale určitě jsou tam nástroje, s kterými se chystáme pracovat. Když se podívám do toho příštího roku, určitě to bude hodně takových těch dynamických grafik, které budeme používat v televizních přenosech, určitě tam bude nějaká umělá inteligence, přijde tam virtuální realita a tyhle záležitosti, ale myslím si, že naší snahou není jít za cenu té technologie nezbytně vždycky dopředu. Je to spíš o tom podívat se, co ten zákazník potřebuje, co mu vyhovuje a jít Spíš tou uživatelskou cestou než, než tou cestou těch, těch vždycky za každou cenu technologií. Jsme v pořadu programatická minutka, takže mi to nedá. Zeptám se vás na eh, problematiku digitálu, respektive mm -hmm. na RTB. Jak je pro vás prospěšný a jak ho ve vašich kampaních využíváte? Já musím říct, že RTB je samozřejmě součástí těch, těch našich kampaní. Řekl bych, že asi je to takový krásný úkaz toho, jak ta historie si v podstatě vyšlapala svoji cestu, My jsme RTB historicky jako zkoušeli před x roky a v podstatě to bylo takové vytloukání klínem, clean, klínem s PPCčkem, s remarketingem. Byl potřeba, aby si ten trh trochu sedl. Dneska musím říct, že zejména ve Fortuně v podstatě to, jak LTB používáme, je několik různých cest a tím klíčovým asi, asi důvodem je to, že jsme schopni si zacílit přesně toho zákazníka, kterého potřebujeme. Jsme schopni si zacílit i ty zákazníky, které vlastně nepotřebujeme a v podstatě věnovat jim takové rozpočty, které, které dávají smysl v rámci toho biznesu, což je velký rozdíl oproti tomu, kdy před těmi 20 lety jste si mohl maximálně správně naplánovat cílovou skupinu, ale nebyla šance pracovat s jednotlivými notami jednotlivých zákazníků, které jste si mohli v podstatě nadiktovat. Moc vám děkuji za vaše postřehy a názory a s vámi diváci se budu těšit u dalšího dílu programatické minutky.